mají na večer a v noci. A právě protože lidé dlouhou dobu o sovách moc nevěděli, tak vlastně sovám přistudovali různé tajemné magické schopnosti a chtěli pořádně zalítal a aby se jen tak nenažral. Pojď, ještě jednou. Čendo. To není, že by mě neslyšel, normálně na mě kašle. Tak, teď se jdete, kam si Čenda sedne. Děkuji, Luceno. Tak pravdu mají samozřejmě ti, kdo si myslí, že sova přes den vidí. Oko, pamatujte si, funguje úplně stejně jako fotoaparát. Chytá světlo. Když je hodně světla, uděláte fotku. Když není světlo, neuděláte fotku. Takhle fungují všechny oči. Jedno, jestli to oko moje, sovy, psa nebo kočky. Zeptám se ještě na jednu věc. Kdy vidí sova lépe? Přes den? A to máte vlastně zvláštnost sovýho peří. Sovy mají hebonké sametové peří, aby právě nešustilo, aby nevydávalo žádné zvuky. Stačí? Protože noční zvířata mají velmi dokonalý sluch. A právě já teď taková, pak půjdeš je tam na záda, že nebudete se dostanou se všude. Takže noční zvířata mají velmi dokonalý sluch a právě proto oni vlastně musí být potichu. Takže není pravda, že by sova musela přes den spát, v noci lítat. Lítá tehdy, když má potřebu baštit a je úplně jedno, jestli je den anebo noc. Jak sami vidíte, tedy může se pohybovat i přes den a v noci. No a to je důvod, proč je tak velká zvláštnost u sov to, že sova loví třeba ryby. Ryby nevydávají žádné zvuky, tím pádem sovy se velmi špatně hledají. Ale když zmačkne ty své nožičky, ty dlouhé drápy, tak těch drápech má sílu až 4krát větší, než má dospělý člověk ve své ruce. Opravdu velmi silná sova, která dokáže ulovit i velké savce, jako je třeba kuna. Většinou trvá vždycky ten první přílet, než se rozkouká. A to, že jste víra neviděli, tak je díky velmi dokonalému krycímu zbarvení. Barva peří totiž napodobuje kůru stromu. A poštolku zahodíte, máte ji okamžitě zpátky. Takže teď se dívejte, co poštolka udělá, když jí to maso nedá. Hodíme? Nemám. A poštolka letí a sedí. Je to úplně to samé. Pravá podstata lovce je lenost. Takže kdo z vás rád spí, není línej, prostě je to lovec podstatou. Ví, že v přírodě platí, kdo je malej, to je žrádlo a má smůlu. Takže jeden, dva útoky, sedne sam, rozhlídne se, nikde nikdo, můžeme zautočit znovu. Už ho skoro chytla. A vidíte, jeden útok a zase si sedne. Takže musíme, který žije, loví ve smečkách, stejně jako vlci. Takže právě protože je takhle dobrý lovec a vyrovnané mírné povahy, je dnes jedním z nejoblíbenějších dravců pro sokolnictví. A vidíte sami, že okamžitě letí vlastně i ke komukoliv cizímu. Tady jenom uvidíte, že jim je jedno, kde jim to maso dává. Důležité je, aby tam ta odměna byla. A kde je krmí, jestli je to kluk nebo holka, to už je úplně jedno. Takže holka, kluk. Tak pojď. Tuhle ručičku. Tak. Zase zahodíme. Tak. Ručičku mi půjč, tak dáme odměnu. Natáhni ručičku a už letí. Takže vidíte sami, že neváhá ani vteřinu. Důležité ale je samozřejmě, aby tam to masíčko bylo. Kus masa a pevně držet. Samozřejmě nebude lítat do nekonečna. Lítá pouze, dokud se necítí trošku nakrmená. Takže musí dostávat odměny ze středu. Pojď. Musí dostávat samozřejmě odměny za to, že lítá a je schopná udělat 10, 15, když má dobrý den i 20 příletů za sebou, a to je tak maximum. Vítka, ručičku nahoru, maso a už letí. Natáhni ručku, tak ona si tam nějak sedne. Držíš? Teď nehladit. Správně byste měli mít na levé ruce, protože většina z nás jsme praváci. Důležitý je ten kousek masa. A to jméno už je pouze naučený signál, že se bude žrát. No a vidíte sami, že z začátku lítala hned, na větev zpátky. Teď už jí to chvilinku trvá, už tam sedí, už kouká, jestli se jí to vyplatí, nevyplatí. Protože jakmile se nažere, už s náma nekamarádí, ani se mnou.
Takže není to, že by mě měla radši, ke mně lítala ochotněji, lítá ke mně stejně ochotně, jako ke komukoliv z vás. Možná míň ochotně, protože sice jsem jí vlastně vychoval, od malinka všechno naučil, ale ode mě moc toho žrádla nedostává, většinou dostává od dětí, takže ona si pak hlídá děti. Vidí děti a lítá za nima. Já tam můžu stát, volat na ní a nepůjde ke mně. Bude si hlídat jako první děti. Trošku větší kus, aby viděl, že jaký občas tam je něco většího, lepšího. Tak a jenom drž. Tak. Ruku nahoru trošku. Dobrý? Tak. Jsme mladí, že toto nosičko máme. Míro, tak pojď. Měnečku. Hop. Napojď, hop. Hop. Tady. Vidíte, proti větru úplně bez problémů přiletí, zasedne. Takže tady vidíte, že opravdu jsem nekecal, že proti větru to má pohodnější. Vydrž, Míro, vydrž. Tak to musím odnášet, no, když po větru ti to nejde, tak to musím odnášet. Počkej. Vidíte, že ten rozvlek je opravdu těžký, proto většina odešlo pro sběrači. Tento orel nejčastěji loví způsobem, že chodí po zemi a žere všechno, co na té zemi najde. Takže chodíte po zemi, pojď. Ukažte, pojď. Tímto způsobem orel opravdu